Začátkem měsíce dubna začali dělníci budovat dlouho očekávanou cyklostezku. Trať dlouhá 3,9 km a široká 2,5 metru bude spojovat Červenou Vodu a město Králíky. Cena stavby se vyšplhala něco málo přes 32 milionů korun. Díky nové cyklostezce se vyřeší bezpečnost dopravního provozu na silnici, což je dobře nejen pro lidi dojíždějící do práce na kole a cykloturisty, ale i řidiče automobilů. Cyklostezka povede souběžně se silnicí první třídy číslo 43. Kvůli probíhajícím pracem je proto na silnici snížena rychlost z 90 km za hodinu na 70. Součástí stavby bude několik propustí, 3 mosty, veřejné osvětlení a jiné drobné práce. Předpokládaný termín dokončení stavby je měsíc září tohoto roku.